Dobrý večer, milé děti. Vítám vás u čtení z pohádky Broučci. Dnes večer vám přečtu 5. kapitolu. Ráno byl Brouček první na nohou. Tatínku, už slunko zapadá. Vidíte, poletíme, kam jste letěli oknem. A tatínek vstával a maminka honem vařila snídani. Pomodlili se a nasnídali se a už letěli. Jen zas pěkně poslouchej, volala maminka za Broučkem. A Brouček, že ano. Kmotříček už na ně pod dubem čekal. Jen se pozdravili a letěli. Kmotřička také volala. Jen pěkně poslouchej. A Beruška doložila. A neboj se. A jakoby se trochu smála. Brouček to spozoroval, ale jakoby si toho ani nevšiml. Myslel na Janinku. Kmotříčku, nezastavíme se u Janinky. Ona včera u nás nebyla. Pane, taky na tom myslím. Jestli jí nebolela hlava, často jí bolívá. A takže se u ní na okamžik zastaví. Však to bylo u samé cesty. U háječku pod skalou vysoký vřes. Už se tam kvetl červené a bílé a v tom vřesu mech jako samet. A v tom mechu na samé skále krásná chaloupka. Ale nikde nikdo. Černé lesklé dveře zavřeny, okénka celá z jednoho křišťálu, zavřena a zastřena a nikde nikdo. Broučkovi počínalo být ousko. To ona stůně, zašeptal kmotříček a tatínek se šel až k samým dveřím pozvolna podívat. I jen dál, ozvalo se zevnitř. Tatínek otevřel a tu ležela Janinka na lůžku a měla hlavu zavázanou. Vždyť jsem si myslela, že jste to vy. Vítám vás, milý Broučku, já stůňu. Ale milý Brouček sedal do pláče. I neplač, Broučku, vždyť já neumřu. Myslím, že se toho ještě dočkám, že tě Pán Bůh naučí poslouchat. A přitom Janinka Broučka hezky pohladila. Byla bych včera zas přišla, ale bolela mě hlava, až jsem musela ulehnout. Ale nic neplač, to nic není. A Brouček už neplakal. My dnes poletíme, kam tatínek letěl s vaším tatínkem oknem. Tak, ale to už musíte letět, abyste nepřiletěli pozdě. A pak pěkně poslouchej, však tě to Pán Bůh naučí. A letěli. Slunko už bylo u samého západu a tak honem přes potok, přes vrch vedle lesa, vinicemi dolů kolem města. Tam za městem v krásné zahradě u cesty stál veliký krásný dům. Okna náramně veliká a dveře ještě mnohem větší. A ta okna byla plná světla a ty dveře byly do kořán otevřeny. A do těch dveří vcházeli pořád lidé, staří i mladí, hoši i děvčata. Kudy tam vletět? Okna byla všechna pootevřena. A tak vletěli tím prostředním nad dveřmi. Sedli si dole na rám a dívali se. Od stropu dolů visely tři velikánanánské svícny a krásně svítily. Dole na zemi bylo plno lavic. Když kdo přišel, vkročil do lavice, zůstal chvilku stát. Někteří se přitom dívali do klobouku a pak si pěkně sedli. Každý si přinesl pod paží dvě knihy a tu jednu otevřel. Až jeden vstoupil na takové lešeníčko, kde byl malý stoleček a že budou zpívat. A zpívali tak krásně. Tam v první lavici u samého lešeníčka seděli dva hoši, takový hezoucí a pěkně učesaní. Jeden drobátko větší a jeden drobátko menší. Kabátky a všechno měli jeden jako druhý, ale vlásky měl ten větší jasně kaštanové a ten menší krásně bílé. A dívali se do knížky a tolik zpívali. Broučkovi se moc líbili, skoro pro ně na všechno zapomněl.
A vedle toho mladšího seděla taková krásná holčička. Byla celá černá a měla takový široký klobouček, že jí ani nebylo do očí vidět. A měla takové krásné bělounké vlásky. Visely jí přes ramena a byly svázány modrou stužkou. A vedle té holčičky na samém kraji lavice seděla velká silná paní, celá černá jako ta holčička. A klobouk měla také takový široký, že jí ani nebylo do očí vidět. A po stranách dolů jí visely dvě krásné, jasně kaštanové kadeře. Tatínku, podívejte se. Tamhle na kraji, v té první lavici, vidíte, to je ta paní, která včera otevřela to okno. Ba snad to ona bude, zdálo se tatínkovi. Ale kmotříček do nich šťouchl, aby nemluvili tak nahlas, že už nespívají. A už nespívali. Ten na tom lešeníčku vstal a všichni vstali a on se počal modlit, že jsou nestateční lidičkové a že byli neposlušní, aby jim to Pán Bůh pro milého syna svého odpustil a svým duchem, aby je posvětil. Potom otevřel tam na stolečku velikánskou knihu a četl z ní, že poslouchati lépe jest nežli obětovati. A když si zase sedli, tu on jim pěkně vypravoval, že Pán Bůh nechce od lidí žádné oběti a dary, že má sám toho všeho dost a dost, až rozdává, a co lidé mají, že to všecko od něho mají, takže on se nikoho o nic neprosí. Ale to, že má rád, když lidé pěkně poslouchají a dělají to tak, jak on jim poručí. A když to tak nedělají, to, že on si nemůže nechat líbit a ti neposlušní lidé se nejhůř pochodí. Vidíš? Však jsem ti to včera povídal, šeptal kmotříček Broučkovi. A až potud Brouček pěkně poslouchal, ale teď viděl, jak ten bělohlavý hošík loktem o toho kaštanového zavadil a prstem ukazoval na prostřední okno nade dveřmi. Vidíš je? Jsou tři. Ten jeden je ještě malý. Oba se dívali na Broučka a usmívali se. Tu řekl ten na lešeníčku. Amen. Všichni zas vstali a modlili se. Pak zase zpívali. A když už vycházeli, dávali u dveří něco na talíř, až to cinkalo. Ti hoši také šli a ta holčička také. A také tam něco dali. Toto cinklo. A kmotříček, teď, že si musí popílit a svítit, aby to zas dohonili. Ale Brouček prosil, tatínku, počkejme, kam ti hoši půjdou, jestli jsou tam z toho domu. A tatínek by to byl také rád věděl. A hoši už byli venku v zahradě u brány. Tam stojí krásný kočár s párem krásných černých koní. Hoši už do něho vskočili, ale ještě čekají. A tu jde ta velká silná paní s těmi kadeřemi a vede tu černou holčičku za ruku. A sedli. Kočí těl do koní a už uháněli po silnici k městu. Broučci za nimi, ale sotva jim mohli stačit. Tu napadlo kmotříčka. Vždyť my nemusíme za nimi. Oni si musí zajet městem. Poleďme tadyhle rovnou cestou k tomu domu a uvidíme, jestli tam přijedou. A Brouček skoro nechtěl, ale když tatínek, že ano, a kmotříček také, že ano, tak letěli. Ale spěchali, co jen mohli. A už tam byli, ale nikde nikdo. Brouček počínal mít strach. Ach, když jsme neletěli za nimi, i neboj se, jsou-li odtud, však sem přijedou. Třeba se někde zastavili. A sotva si Brouci tam na okenici pěkně sedli, už to od města začalo hrčet. A už vidět krásný kočár s párem krásných černých koní. Už jsou u samého domu. Ale o, oni nezastavují.
Letí pryč a pryč. Ale přece ne. Tu najednou zčista jasna kočí u samých schodů před dveřmi zarazí. Dveře se otevřou a jako by už na ně čekala. Služka v běloučkém čepečku a v bělonké zástěrce běží naproti a chce jim pomáhat z kočáru. Ale hoši už byli dole a smáli se na ní. Za to holčička se dala sesadit a ta paní si dala podat ruku. Pěkně se na kočího ohlídla, usmála, zakývala hlavou a byli doma. To byl Brouček rád. Tatínku, já budu svítit tady v zahradě, ano. A tatínek se radil s kmotříčkem a zdálo se jim, že ano. Milý Broučku, to bys tu musel zůstat sám. My musíme tam, kde jindy svítit. A Brouček, že ano, jen aby se pro něho zastavili, až poletí domů. Tak jen pěkně sviť. Víš, co tam na lešeníčku povídali? A letěli tam v druhou stranu za město, kde vždycky svítili a Brouček letěl do zahrady. Chtěl svítit, ale dole v těch dvou oknech bylo světlo a tu viděl Brouček, jak si v tom pokoji sedla ta velká silná paní a ta holčička a ti hoši kolem stolu. Na něm stál kotýlek s kohoutkem a pod ním hořel modrý plamínek. Už to strašně syčelo. Paní měla před sebou bílou konvičku a čtyři šálky. Postavila konvičku ke kotýlku, zatočila kohoutkem a vařící voda se jen valila. Pakže se budou modlit. Sepjali ruce, sklonili hlavu a ta holčička se modlila tak krásně nahlas, takovou pěknou modlitbičku. Brouček poslouchal. Už byl u samého okna. Okno bylo otevřené. Brouček až do pokoje sedl si u okna na stolečku na knížku. Ta paní nalévala do šálečku, služka měla pro ty hochy pomazánku už namazanou. A Pavlíku, o čem se dnes kázalo, pověz? Ptala se paní toho bělohlavého. Že máme pěkně poslouchat, tak si to pamatuj. A ta slova si zas všichni zopakujeme. A nejdřív ta paní řekla, aj poslouchati lépe jest, nežli obětovati. Pak to řekl ten kaštanový, pak ten bělohlavý, pak ta holčička a naposledy tam vzadu to opakovala služka. Ale ten bělohlavý se jaksi ohlédl. Fredo, vidíš ho? A už běžel na milého Broučka. Jenže Brouček nečekal a honem zas oknem ven. Ale dostal strach. Což kdyby ho ten hošík chytil? A tak letěl na hrušku a sedl si na samý vrcholek. Měsíček jak rybí oko, hvězdičky se jen třásly a tam v trávě cvrčel ještě někde cvrček. Nemohl snad usnout. Brouček se tak chvíli na to díval a naslouchal. Potom sletěl z hrušky a pěkně po zahradě svítil. Však tam byli ještě jiní broučci a pořád na sebe volali. Zdař Bůh, zdař Bůh. A ta zahrada byla taková veliká a krásná. Ale tu slyší Brouček od domu takovou krásnou hudbu, náramně krásnou. A když přiletěl trochu blíž k oknu, tu viděl toho kaštanového sedět u takové almárky a klepat na takové černé a bílé klapky. Ale ten bělohlavý už zas běžel k oknu a proto Brouček raději zpátky. Však to dlouho netrvalo, ta krásná hudba přestala a světlo se z pokoje ztratilo. Tam v těch oknech u samé střechy vpravo se na chvilku objevilo, ale pak zase zmizelo. Jen v jednom okně zůstalo. A Brouček svítil a svítil. Když už ho bolela křidélka, sedl si na hrušku na samý vrcholek. Tam někde daleko kohout zakokrhel, sotva ho bylo slyšet. Ale hned se ozvalo tady blíž. Kikiriký! A hned zas kikiriký! A pořád kikiriký! Až tam někde daleko za městem. A to okno se otevřelo. Ta velká, silná paní se dívala na všechny strany.
vzhůru a dolů, po celém nebi, po všech hvězdách a po všech broučcích. Něco povídala, ale nebylo jí rozumět. Pak se okno zavřelo, světlo zmizelo, ale hned vedle v okně se objevilo a hned zas v třetím okně a za chvilku ve čtvrtém okně, až se pak ztratilo. Myslím, že se maminka dívala na děti, jestli pěkně spí. A když tak Brouček sedí a dívá se, kdo tu najednou zvolá. Zdař Bůh, zdař Bůh! Byl to tatínek. Neměl tam jaksi pokoje a kmotříček mu to vymlouval, ale on si to nedal vymluvit, že se přeci poletí na Broučka podívat. A Brouček se smál. Tatínka hned nepoznal. Myslel, že je to nějaký jiný Brouček a řekl mu, zdař Bůh! Ale on to byl tatínek. Co pak, Broučku, nesvítíš? Něco ti je. I tatínku, já jsem svítil a teď odpočívám. A ta paní zas byla u okna, ale už spí. A ti hoši také, a ta holčička také. A tatínek byl rád, že Broučkovi nic nebylo a že se nebál. A tak, aby jen svítil. A Brouček svítil a tatínek zase letěl a svítili, až se hvězdy počínaly ztrácet. Tu se stavili tatínek a kmotříček pro Broučka a letěli domů. Za potokem se pustil kmotříček vpravo přímo pod dub a tatínek s Broučkem přímo pod jalovec. A tam někdo stál. Venku před chaloupkou babili dva a ten jeden to byla maminka, ten druhý to byla Janinka. A hlava jí už nebolela a že nemohla včera večer přijít, takže přišla dnes. No tatínku, jak pak hodně Brouček poslouchal? Ptala se maminka a tatínek se usmíval. I snad to půjde. Maminka se podívala na Janinku a měla radost. A Janinka měla také radost. Zůstala před chaloupkou v trávě. Brouček si sedl vedle ní a povídal, co ten na lešeníčku kázal, jak se na něho ti hoši dívali a jak se jmenují a ten menší, že ho chtěl chytnout, ale on, že mu uletěl. To se však Janince nelíbilo. Poslouchej, Broučku, jestli ty tomu hochovi nedáš pokoj, uvidíš, že se ti to nevyplatí. On je stotě udeřit, až by tě zabil. To ti povídám, ať s tím víckrát nic nemáš. Tak, to byl konec 5. kapitoly a zítra se budu těšit na vás zase v 19 hodin. Tak dobrou noc.